Mně nechutná tvaroh. Ne. Ne! Hlavní chod, vepřové ražničí s vařeným bramborem a velkou oblohou. A vepře! Začnu od konce. Ty krávo! Pojď se podívat! Okay. Já tam koukej za ký dálky, koukej, běžil tady můj kokot. A vypál placírko, a tyčka gol, more gol, tak to se dávaj goly, no. Máš sušenku až v nose. Mám sušenku až v nose. Mám sušenku. Ty čurina. Koukej. Takovej gólu. Dejme sušenku. To nejvíc. No a dá si góly. Pane, to nefunguje! Pankanti! Takže to vypadá jako špíc. Kousek, už bych to málem spálila. To bylo jen tak tak. Poslední, co budu dělat dneska. A ten pták pak cvak. Jako před chvílí. Jsme si plzeňský šenkýř. Pipinka patří do hospody. Pipinka. Pipinky, piniky. Takových zlomených kolen. Podusím. Myslím, že předkrm může být dobrý, ale jediné, co se... Ne, vyklopil, ale... Že ho uvádí olej a bude opravdu... Frank Lampard! Řeky se skládá z masa, cibule nakrájené okurky a zelenina a lečo. No a jakýmu se tam dává, takže možná asi dali název kvůli tomu. Lečo. Spičo. A šenky z ní měl být hotovej. Cože? Tak a teď teda rychle prostřu stůl, než přijdou hosti. Pardon. Prostřeme stůl? No, to bude rychlovka. Od dnešního očekávám, že se nebudeme poštět do žádných větších akcí, aby to proběhlo v týdu. Lucina, pojď sem na chvilku. Co se děje? Hostitelka volá rodinu po pomoc. Já jsem to... Jo! Doufám, že bude teda... Jo! Možná bude trošku nervózní. Mora! Jo! Tady zabijí mobilem, ty vole, až abych ho tady točil. Udej mi ho. Kurva, nevidím! Teď bum! Matla, vidíš to? Podej mi ten mobil. No jasně, já ho taky po tobě hodím. Ne? No, to po tobě hodím, svoboda. No, ona si druhou všechno nevodá. Jako bych mám málo vidíček. Uči mi, prosím. Podej mi to, ty mentále. Ty vole, tuška. Spadla vám do akvárka. Ne, no, vždycky mají ptáče plavat. Jako první je vidlička, nebo vidlička nůž nesnad. Ty ona neví, jestli se dává vidlička nebo nůž. To bojí, ne? Snad. Tak až tak významný to jméno. Tady ta ženská. Určitě mě zajímá, jestli to bude mít nachystat. Pančelka Kvinková, ne tato. Tak nakonec se asi podařilo prostřít. No, to je to tak ne. Ne, tato ne. Pojď. Do prdele, tyčku, už jdej! Dej gol!